Night Gamer, přátelé, už jsem zase tady a pro vás tentokrát uděláme něco, co vám bude chutnat, co znáte. Smažený žampiony, máte to všichni rádi, už jste to určitě jedli a konečně si je budete moct udělat sami. V podstatě na tom nic není, ale já vám ukážu jak. A potom vám dám ještě ochutnat, nedám ochutnat, ale ukážu moji domácí tatarku. Tak, tou bych začal, protože pak už nebude čas, až začneme smažit. Tak, tadyhle mám majonézu, do majonézy přidáme nakrájenou cibuli, nakrájený okurky, zamícháme, zdá se nám to husté, tak přidáme lák z okurek, promícháme a úplně nakonec přidáme vařené vejce, 2 kusy, zamícháme, osolíme a opepříme. Tak a celý to teďka takhle promícháme. Naše domácí tatarka je hotová. Můžeme dát do lednice. No a teď je čas konečně se napít piva. Tak si nalejeme. A já jsem pro vás připravil tady ten Babicův půl litr. Jsou to limitované kousky, přátelé, jenom 300 kusů. Podívejte se na e-shop babicovatelevize.cz a objednávejte, protože nebudou, přátelé, neděláme toho hodně. Žampiony jsem umyl v oplách, ty větší můžete přepůlit, ty menší nechte jak jsou a budeme obalovat. Ukážu vyhlášený trik suchá mokrá. Už dlouho jsem neukazoval. Tak, naprosto normálně to vysvětlím. Toto je suchá ruka, která potom půjde do strouhanky. Ta se nesmí namočit do toho vajíčka. Tady je vajíčko rozšlehaný. A tady je mouka. Tam zase můžu s tou suchou rukou. Jo, takže mokrou vemu žampiony, suchou rukou obalím v mouce, dám do vajíčka, mokrou rukou obalím ve vajíčku, dám do strouhanky a tady zase suchou rukou obalím. Jsem neustále, tady mám jednu ruku mokrou a jednu ruku suchou. Takže mokrou beru žampiony do mouky, suchou pravou rukou vybírám žampiony z mouky, mokrou rukou jdu do vajíčka a hážu do strouhanky. Slyšíte, že olej už se těší, až se první žampion ponoří do rozpálenýho oleje. Pozor, je to věc nebezpečná, tak to na sebe neschoďte, aby nevyhořel barák a takový ty věci. Jo, vždycky použijte radši hlubší takový hrníček, abyste nespotřebovali tolik oleje. No a takhle prostě po takovýhle porcičce to vždycky osmažíte, pak pomocí tadyhle obracečky si pomůžete a když to na sebe neschodíte, tak je to pak výborné jídlo. Tak kamarádi, hotovo. Kdo se toho nebojí, šup na to, abyste měli tu správnou radost z toho, že si pro sebe něco děláte. Smažené žampiony s domácí tatarkou
a vařený brambor s máslíčkem. Jedno pivo je málo, druhý akorát a třetí už je zase málo. Limitka, jenom 300 kusů, jděte na babicova-televize.cz. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat, uděláte mi tím radost.